Čí jsou hody? Naše. Nese se nejčastěji hodovou slávou pokřik krojovaných chlapců. Ta největší sláva začíná ve Velkých Pavlovicích v neděli, ačkoliv krojovaným hodům předcházejí týdny příprav a samotné hody trvají několik dní. Proto jsme společně s krojovanou chasou vybrali právě tento nedělní den k zaznamenání reportáže, abyste i vy mohli být svědky velkopavlovických slavností. A že bylo na co se dívat. V neděli, tak to se vlastně zve půlka dědiny, potom se jde z hospody pro státku, to jsme vlastně teď u státky, potom jdem průvodem přes celou dědinu, no vesnici, jdem přes vlastně na solo, tam máme nějaký solo, a potom začínají jezdit přes polní chase, my vždycky zavedeme holky a ty si zatancují. Hody se slaví jako křesťanský svátek a proto tato slavnost začíná vždy v nejbližší neděli k výročnímu dni Světce, kterému je zasvěcen kostel. Ve Velkých Pavlovicích je kostel zasvěcen na nebevzetí Panny Marie. Jako jeden z nejzásadnějších tradičních svátků krojované hody trvají hned několik dní. Ve Velkých Pavlovicích slaví od neděle do úterý. V pondělí krojovaná chasa tančí slavnostní tanec zvaný Zavátka a v úterý předávají funkce ženáčům. Tím ale hody nekončí, neboť v sobotu se konají hodky a jejich programem je hlavně taneční zábava. Po hodech bývá pohodí a to kluci chodí ke stárkám a sklepnicím a tam dělají vesměs bordel, dá se říct, no. Ne, jak to původně vzniklo, víš? No, původně to vzniklo, že aby ti stáci a sklepníci a státky a sklepnice měli ten rodičům, kteří se na tím taky hodně zasloužil. To není jenom tak, že ten kluk nebo ta holka si řekne, budu stát, tak budu státka, udělám to. Vlastně rodiče na tím mají taky hodně z práce. Tak to pohodí původně vzniklo tak, že každý, když měl doma slepice, králíka takový, tak se obcházeli ty rodiny, všude se, tam se vzala slepica, tam králík, tam máslo a takový. A holky potom ještě odpoledne uvařili a večer v tu středu po hodách udělali pohoštění pro těch rodičů speciálně. To už ztratilo tu funkci, protože už to zvířectvo nikdo nemá, tak už to tak není. Večer po sezení mají, ale už to není tak, jak to bývalo. No. Samotným hodům ovšem předchází pečlivá příprava, která kromě ručního stavění máje a úklidu celého městečka zahrnuje také volbu stárka. Tak stárci se volí 6 týdnů před hody. Začátkem prázdnin to vychází, většinou první víkend o prázdninách. To se do hospody dojedou jenom kluci, co chodí v kroji, je uzavřitá společnost a tam se to volí. Že každý může podat vlastně návrh na někoho, potom se to zvolí, otevří tu volbu a ti, co jsou zvolení, musí dát nějaký vklad, aby byli z čeho zaplatit zahrávky, což je 2 týdny po volbě. A musí slíbit ještě víno, aby bylo vlastně na zvaní a na sol a nějaký víno. Si poté vybírají holky, samozřejmě. Kromě stárka tu volí také sklepníka, což je osoba, která se stará o dobrou zábavu a pomáhá svému stárkovi. Co je úlohou sklepníka? Sklepník nosí víno a potom vlastně pomáhá svému stárkovi, který má vlastně den, protože máme 4 vlastně dní hodu a podle toho vlastně, jaký má den, tak ten sklepník vlastně pomáhá tomu svému stárkovi. Chasa plánuje hody v takzvaném šmajchu. 4 týdny před hody jsou zahrávky. A od té doby se vlastně chodí tady v Sokolovně, máme tady šmajchl, taková místnostka a tam máme vlastně jako víno a postupně vlastně trénujeme písničky, vlastně když jdou mladí, jako co chcou chodit v kroji, tak se učí vlastně verbovat, zpívat, tancovat. Velkopavlovické hody jsou nejvýznamnějším folklorním zvykem a zároveň společenskou událostí roku. Proto není divu, že je jejich chasa velmi početná a věkově různorodý je také průvod krojovaných. Jak dlouho chodíte v kroji? My asi tak 3 roky chodíme spolu. Co se vám na tom nejvíc líbí? Tak ten kroj, jako tady tancování, jako ta atmosféra, jako všichni veselí. Jaké jsou vaše nejoblíbenější tradice na hodech? No, nevím, to tancování, potom docela dobré, jakože vystavit se v tom kroji a pochlubit se, jaký to tady máme pěkný. Už od malička jsem vlastně chodívala, když jsem byla malá, tak už mamka mě oblíkala do kroje, takže asi už od malá je to takový vedený, asi rodiče tím pádem a babička a tak nějak rodině. Když se řekne Moravské hody, jednou z prvních věcí, které si člověk vybaví, jsou slavnostní kroje. Pro každý kraj je typický jiný kroj a jeho podoba se navíc liší vesnici od vesnice. Velkopavlovický kroj, tak to se tady je v celé oblasti, černý kroj. Ale některé ty vesnice mají vyšívaný
no podobně, a my máme tento kryl jako jediný tady v okolí, že ho máme čistě černý. Třeba Botičice tady mají černou niť, ale Pavlovice mají čistě černý kroj a měli by mít boty bez podkůvek. Máme ještě typickou celkem černou krajku okolo, to taky moc lidí nemá, a stárky vlastně mývají kotuč a věnec a sklepníci potom mývají už normální šátek a to samý chasnice. A kluci, když jsou stárci, tak mají ráhinko, šmukáč, vonic na ním a mají Pedro. No. Sklepníci, ty mají mašle, šmukáč, ráhinko a kosárky. Jakmile se v neděli chasa sejde u hlavní stárky, občerství se zde a zatančí si. Stárka tančí se svým otcem a stárek se jí matkou. Poté se průvodem vydají na sólo. Ostatně Velkopavlovické hody jsou na průvody velmi bohaté. Veselo poslední dva stárci! Poté, co si na sole zatančí vrtěnou, Valčík a Verbuňk, letos to bylo na hudbu dechové muziky Lácaranka, očekává se příjezd přes polních chas. Odkud jste sem přijeli? Z Bavor. A představili jste nám vaši chasu? Určitě, naše chasa se skládá, vlastně letos jsme měli 8 párů. Jsem byl hlavní stárek u nás letos. Hody proběhly 30. a 31. července na Jakuba a Anu. Počasí se docela vydařilo, měli jsme horko a řekl bych, že jsme měli moc dobré hody, jakože hodně lidí si chválilo všecko, takže určitě spokojenost jakože za stárka. Je silná tradice folklorní v Bavorech? Ano, velice. Jaké jsou typické zvyky pro bavorské hody? Tak vyjde se ráno pro stárky a dá se oběd. A jde se vlastně zvat po dědině odpoledne, 8 hodin zábava, tam se dá nástup a už se chodí jenom tancovat a zpívat. Nás vždycky v chase chodí zhruba 25 párů plus pár chasníků, ale tady na přespole jsme 6 kluků a 8 holek. Rádi bychom vás všechny pozvali u nás na Vrbicu na hody, na kopeček. Rádi vás tam všechny přivítáme a budeme se na vás těšit. Myslím si, že jsou to krásné hody, na které se vyplatí jít podívat.